začne. Počkej si na to, až odhalí všechna tajemství toho domu. Jedu na kole. Jak jsi? Počkej, jedu na kole. Omotal jsi okolo prstu celou Jedu na lodi. kole. A jako první? Jedu tak plynule. A je. Potkám starou bábku. Řeknu ti to tak. Třeba. Můž se zmocní rodinného tajemství dětí. Jedu na kole. Jedu tak plynule. Jedu na kole. Jedu tak plynule. Jedu na kole, tam vidím mámku a tam jí zvedu z kola. A jedem spolu na tvém kole a tam uvidíme skvělý obrázek. A tam přímo vidím tatěnka, tak jedeme 3. Vidím brášku, tak řeknu, jestli jde do party. Tam on řekne jo, tak jdeme jo. Tak jedeme 4. Tam potkám druhýho brášku. Venu obrázek, druhý obrázek, 3. obrázek, 4. obrázek. Tam vidím jo a taky druhýho brášku. Zeptám se, jestli jde, on řekne ne. Tak pojedeme dál a pak se řekne zastavte. My zastavíme, on řekne jo. Tak jedeme 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. A jedem na kole 5 kilometrů za hodinu. Tam vidím sestru, řeknu, jestli jde do party. Ona řekne jo, tak jsme aspoň 6, tak jedeme a 6. Tak jedu a vyjdem z středu, tak řeknu, jestli jde. On řekne ne, jedeme dál, řekne stop a jedeme dál. Tak jsme pak